Všem ahoj. Dneska jsem se chtěl pobavit s velkým odborníkem. Vedle mě sedí Michal Richter, který je vedoucí pro vývoj suplementů značky Survival. A na trh Survival vydal nový produkt. Já nedokážu to vyslovit pořádně. Můžeš mi prosím tě říct, co to je za výrobek? Jo. Jedná se o kyselinu hyaluronovou. Je to látka de facto, kterou jsme dávali už i do naší klubní výživy, do té nejkomplexnější, co se vlastně na trhu dá najít. Říkali jsme si, že možná tady tu látku by ocenili sportovci, kdyby ji měli zvlášť v samostatném produktu. Já se přiznám, že já už ji používám a já osobně cítím ty změny. Teď se pobavíme, co to je za látku a vůbec jak funguje a co vám pomůže. Takhle ji můžete najít v prodejnách a ona se jmenuje Hyaluronic Acid 100. Říkám to dobře? Je to těžko vyslovitelné, ale každopádně pojďme se pobavit o ty látce. Co vůbec to je za látka a co dělá pro vás? Kyselina hyaluronová látka jako taková se nachází přirozeně v organismu. Normálně produkují naše vlastní buňky, zejména v pojivových tkáních. Takže například v kloubech máme buňky, které produkují synoviální tekutinu. A v té synoviální tekutině, to si určitě někdy slyšel, že ta synoviální tekutina se tvoří třeba při pohybu. Jo? Když vlastně se rozcvičuješ, ta rozcvička jako taková je důležitá, že proto, aby jsme produkovali dostatek té kyseliny, pardon, té synoviální tekutiny, aby jsme promazali ty kluby, jak se říká. Jasně. A v té synoviální tekutině je přirozeně právě přítomná ta kyselina hyaluronová. Jo? A nejenom v ní. Jasně, to znamená, že když já zvýším přínos tady ty, nebo budu přijímat tu kyselinu, tak co mi to bude způsobovat? Zlepší se mi podložka klouby? Jak jsem říkal, právě nachází se přirozeně v pojivových tkáních a správně si se zeptal i na tu kůži, protože to je až z 50%, nebo respektive až 50% celkového obsahu kyseliny hyaluronový v organismu je právě v kůži. Jasně. Takže a tím, že je to látka, která má efektivní hydratační schopnosti, má fakt vysoké hydratační schopnosti, tak dokáže krásně tu pokožku hydratovat a podpořit i de facto střebávání vody do těch pojivových tkání, třeba i do toho kloubního prostoru. Perfektní. Já třeba jako sportovec vždycky před závody držím dietu, vždycky mi to vysušuje a cítím to i na pokožce. Takže mi to pomůže. V podstatě by jsem měl vypadat mladší, veštší a pomůže to mi pokožce. Takže já si myslím, že tady ten produkt použiju jak muži, a tak především i ženy, obzvlášť bikini, které startují. A víte to sami, když jste v dietě, tak prostě ta pokožka není v ideálném stavu. Ještě prosím, jaký je dávkování? Je tam nějaké omezení nebo je tam nějaké doporučování? Třeba kolik je tady v jedné kapsle, pamatuješ si to? Pamatuju, tam v jedné kapsli je 100 mg. Vlastně de facto té kyseliny hyaluronové. Když se podíváš na trh, tak takový produkt nenajdeš, s takovým obsahem. Já se přiznám, že jsem koukal, protože když to vyšlo, tak mě to hodně zajímalo. Samozřejmě jsem o tom hodně čet a já jsem čet nějaký doplňky, teda to obsahují, ale strašně málo. Teď splacno, jestli si dobře pamatuju, 15 či 20, tam je to vůbec jako k ničemu, když tam budu dávat těch 15 těch miligramů, tak jestli jako mi to pomůže. Pomohlo by to za předpokladu, že bys to dávkování zvýšil. Samozřejmě ta jednorázová dávka 15-20 mg většinou ničemu nepomůže, protože když se podíváme třeba do odborných článků na odborné studie, které se zabývaly účinností té kyseliny hyaluronové, tak vesměs testovali, zkoušeli dávky na těch účastnících kolem 100 až 200 mg za ten den. Takže opravdu ta účinnost nebo to účinné množství je podstatně vyšší než běžně si vydáváš na to, jo, ty tablety nebo kapsle s obsahem 10-20 mg. A může se stát, že když já nevím, vemu 3 kapsle, to znamená 300 mg, ublíží mi to? To si nemyslím. To určitě nebude mít žádný negativní účinek. Je to látka tělu přirozená, takže
tam bych se něčeho nebál v tomto případě. Ono ještě, co ještě zdůrazním, tak je důležité rozlišovat i typ, de facto typ, tu chemickou povahu té kyseliny hyaluronové, protože ve směs ty produkty, ono ještě neznamená, že když máme kyselinu hyaluronovou v něčem, ano, takže přijímáme tu ideální nebo ten ideální typ této, aha, látky, protože, aha, člověk může do sebe přijímat kyselinu hyaluronovou o molekulární hmotnosti třeba 200 000 daltonů. Teďka nezabývejme se tím vůbec jako zbytečně do detailu, a může přijímat kyselinu hyaluronovou, která má třeba 500 000 až 900 000 daltonů. To znamená, že ta zóna je vysokomolekulární. Jasně. A my potřebujeme právě, aby jsme efektivně hydratovali třeba tu pokožku, tak mít minimálně 500 000 daltonů. Což je právě tento typ, a pozitivum je to, že právě má i benefit v případě kloubní výživy. Proto vlastně de facto tady ta látka je i v té naše kloubní výživě. Dali jsme takový ten zlatý střed, který by se dal použít jako té kloubní výživy, tak aby ta látka byla efektivní třeba v případě hydratace té pokožky. Jo, když máš produkt tu nízkomolekulární, tak ta nebude efektivní pro ty klouby, možná pro tu pokožku, ale ne pro klouby. Jasně. Já když jsem se tím zabýval a snažil jsem se to najít na internetu, tak hodně jsem našel, že se to používá spíš v kosmetologii, ale se přiznám, ty ceny, ty kyseliny jsou strašně najedrahá, když tak vezmu. Čím to je? To je tak těžko získatelná tady ta kyselina? Jo, narazil se na ten zásadní problém. De facto je to jedna, třeba když se vrátím ještě té naší kloubní výživě, tak vůbec ta jedna z nejdražších položek v celé té receptuře. Takže já se přiznám, že když to vyšlo a hodně jsem o tom čet, tak jsem to hned koupil manželce, koupil jsem to i matce a koupil jsem to i sobě. Takže teď to testuju, já osobně to pociťuji tak, že mám lepší pokožku, ale nevím, jestli je to můj pocit, takže doporučuji vám to zkusit, obzvlášť když se chystáte na soutěž, tak sami víte, jak se vysušujete ženský, holky, které se chystají, tak mě dají nejvíc za pravdu, takže vám doporučuji tady ten výrobek a určitě sobě neublížíte a naopak prospějete. A co se týče ceny, tak je to určitě lepší, než to hledat někde v lékárně nějakých kosmetologií. Takže určitě můj výběr je tohle. Chtěl bys ještě něco k tomu říct? Jo, teď mi napadlo, jak jsi zmiňoval právě ty závodníky, bikiny, fitness a tak dále, tak ono nejen do té redukční fáze, ale zejména do té objemové fáze, protože člověk narůstá, ta svalová hmota se zvětšuje, protože svalové vlákna se zvětšuje a tím pádem i ta kůže, nebo na tu kůži je vyvíjen větší nápor, musí se více roztahovat. A tím, že je dobře vyhydratovaná, díky té kyselině hyaluronové, tak se zabraňuje de facto vznikům stříhy. To je ono. To je častý dotaz, kdy jakoby se mě ptají, jak předejít stream. To znamená, že by tady to mohlo taky pomoct? Není to všelék, samozřejmě budeme o tom tady, že je to všelék, ale je to jedna z látek, které výrazně můžou pomoci právě v té prevenci. Takže je to nápomocné. Takže pánové, ten, kdo je v objemu a bojíte se, že se roztrháte, což není hezký, tak taky vám doporučuji ten výrobek. Neublíží, ale pomůže. Já vám děkuju za rozhovor, děkuju za vysvětlení. Uvidíme se dál. Mějte se krásně. Ahoj.